modlíme a blahopřejeme. Blahopřejeme ještě. Má svůj začátek. Proto mi dovolte, abych citoval následující větu. I v době kosmických letů je na Zemi dosti míst, aby si na nich člověk vyzkoušel sílu a vůli. Zamyslete se teď se mnou. Co asi vedlo Hilaryho k tomu, aby vystoupil na Mont Everest, horského pilota Geiglera, aby přistával na svazích alpských velikánů, moře plavce Chichestera, aby sám v malé jachtě ubetlul celý svět. Jaké pohnutky vedly Firefarkse s Cookovou, aby převeslovali vlastní silou Atlantik. A proč třeba Martinů a Hejrovský dokázali věnovat své práci celý život. Proč se stali velikány vědy, umění. Mohl bych jmenovat mnoho jmen, mnoho oborů. Ve všech bychom našli příklady lidské statečnosti. Tyto lidi nehnala kupředu touha po slávě. Vavříny z případného vítězství nikdy nejsou úměrné vynaloženému úsilí. Byla to snaha více vědět, více umět, pomoci druhým, ukázat cestu vpřed, vítězit sám nad sebou, posunout hranice lidských možností. Přiznám se, že to nebyl jenom obdiv těmto Kolumbům 20. století, proč jsem si rozhodl pro tak veliký cíl, že v tom bylo něco víc. Kapitáne Jane Nováku, víte vůbec, co vás na kanále čeká? Co vás může potkat? Ano, víme to. Já nerozumím. A ty dobrý, jo? Hoďte mi tam. No už ti tam dávají. Jenom, že musíš se pokusit stát, jestli to bude ještě. Víte, že mohou přijít okamžiky, kdy už nejde o sport. Kdy zápasíte o holý život. Ano, i to může přijít. Víte, že jste vydán na milost proudům. Že poplavete taky v 9stupňové vodě. Že se vám nevyhnou hejna medúz. Ano, já už jsem v moři plaval. I na to jsem připraven. Víte, že proplavete nejméně čtvrtinu času v noci? No ano, nebude to lehké. Víte, že vás plno lidí označí za podivína, hazardéra, povýšence, za blázna? No ano, vždycky se to říkalo o všech, co chtěli něco dokázat. Ano, musí to být obrovský pocit. Já jsem tak šťastný. Moc jasný. Františka Venclovského vítala začátkem srpna 1971 celá Ruzyně. Ale víte, že rok předtím
ho čekal jediný novinář. No ano, věřte mi, neexistuje přece velké vítězství za malou cenu. První naší starostí bylo co nejdříve se zaregistrovat v pokusu. To je velmi důležité. Děje se to v sídle asociace u pana Scotta. Přijali nás velmi dobře. A nebylo to jenom tím, že jsme zde předali upomínkové dárky. Velmi dobře tu znali Frantu Venclovského a jeho výkon. A to bylo dobré znamení. Mohu říct, že to byl dobrý večer. Ale velmi dobře jsem věděl, že až překročím práh tohoto domu, čeká mě velmi tvrdá práce. Snažil jsem se nepromarnit ani hodinu. Viděl jsem, že tu čeká celá řada zahraničních plavců, že budu muset čekat i já. Kvůli doprovodu, kvůli počasí. Tuhle dobu totiž nestálo za nic v celé Evropě. Přesto jsem trénoval velice usilovně. Tohle je první přemnožitel kanálu, sám kapitán Webb. Vůbec se tu scházejí správní borci. Takový Australan Renford, to je obr mezi velikány. Nebo toto je Američan Thomas Hetzel, pokořil kanál už 6krát. Společně s plavci ze všech světadílů se chystá na rekord ve štafetě. Viděl mě plavat a večer mi zavolal do hotelu, jestli se mnou může počítat. Samozřejmě, ale byl jsem z toho celý pryč. No když mě chtějí mezi sebe takový borci, proč ne? Zkrátím si aspoň tak čekání na své solo. Je to dobře, že voláš Soldovu Nováku. Přirozeně je to zajímavá nabídka ze strany hostitelů. Je zapotřebí, abyste sami v kolektivu zvážili vhodnost a účelnost, protože hlavní a rozhodující, proč vlastně si jel, je otázka přeplavat kanál La Manche. A to je hlavní úkol, před kterým stojíš. Moje solo začaly další a jak se ukázalo, ne poslední starosti. U pilota Noakese přes jeho sympatie k Československu jsem byl až třetí v pořadí. Počasí musí být dobré celý týden, abych se vyšel do programu. Bylo to tak trochu k vzteku. Jiného pilota jsem nechtěl a počasí to nakonec viděl. A teď třeba vyjde sluníčko, druhý den se moře uklidní, já poplaju štafetu, po ní přece musím odpočívat. A co když bylo zase takhle? A tak jsme štafetu odpískli. Dal jsem přednost solo plavbě. Lidi zlatí, jak já jsem trénoval. Dnešní noci, kdy všechno začne, jsem nemohl usnout. Psychicky jsem prožíval snad nejtěžší chvíle. Přesto, že jste dobře připraveni, myslíte na domov, na rodinu, na všechny, kteří vám věří. Je to obrovská zodpovědnost, to mi věřte. Nemyslete si, že ta malá z toho nemá rozum. Katunko, řekni, co poplave táta? Mama, já mám. Ten by nikdo netušil,
že Honza poplave. Nevěděla jsem to já ani malá a bylo to docela dobře, že jsme to nevěděli, protože jsem si uměla představit, co asi on bude prožívat celou tu dobu. Nevěděl to nikdo, ani jeho kamarádi. No víte, já Honzu Novákovýho znám víc jak 5 let. A za tu dobu, co spolu lítáme, můžu ho hodnotit prostě jako člověka na pravém místě. Při sledování jeho sportovních výsledků věřím tomu pevně, že ten kanál on škrtal. Pocity máte různé. Psychicky jsem na tom byl dobře. Věřil jsem si. Hlavně, že to prokleté čekání je za náma. Víru v úspěch znásobila přítomnost pana Scotta. Byla to pro mě veliká čest. V tuhle chvíli jsem však byl odhodlaný dát do boje s kanálem všechno a nakonec jej pokořit. Good luck to you, Mr. Novak. Štěstí sice potřebujete taky, ale hlavně musíte spoléhat sami na sebe. Někdy jste zase odkázáni na druhé a přece jsem měl štěstí hned 3krát. Jednak, že moje silniční havárie skončila jinou operací, potom, že byl operatérem plukovník doktor Fleischmann a nakonec, že jsem ztratil jenom měsíc tréninku. Byl jsem pořád pod kontrolou, navíc je náš doktor taky plavec, sportovec a tak jsme to nepříjemné léto spolu zdárně překonali. Jsem rád, že se z toho Honza ze všeho tak dobře dostal. Že i ten pooperační průběh byl bez komplikací a že to tak všechno dobře dopadlo. Věřím, že po stránce fyzické bude velice dobře připraven, že nesklame. A co u něho obdivuji, je i to, že nic neponechává náhodě a že všechno dělá podle přesně připraveného plánu. V přípravě jsem nezapomněl skutečně na nic. Ten kanál jsem měl prostudovaný ze všech stran. Taky jsem byl pilným úředníkem. Za dobu, co jsem se připravoval na kanál, musel jsem napsat oficiálních 362 dopisů, věřte mi nebo ne. Trénoval jsem v průměru 6 hodin denně. Posledních půl roku i 9. Ale nesmíte zanedbat nic. Ani zaměstnání. Jaká je, prosím vás, vojna vlastně zaměstnaní? Nemyslím si, že je to správné slovo. Mám za to, že je to svým způsobem poslanie. Sloužit svojej vlasti, svojmu lidu, dokázat, že stejnokroj, který nosím, že je vecou ctí, vecou hrdostí, být statučným ochráncom svojej vlasti Československej socialistické republiky. Není to ani náhoda, že na kanál sa pripravuje druhý Čechoslovák, rovnako príslušník Československého letectva. Strach není zanedbatelný a skutečně jsem měl divné pocity, to je fakt. Sice jsem do svého tréninku doma vkládal i noční